No, teď je otázka, jestli trefíme dolů, že jo? Ne, budeme jako, tady spát. No, já právě jako nevím teď jako kudy dolů, že jo? Asi to není nebo máš nějakou cestu. No? Takhle to spadne. Tady? No. Nevím. Nebo to zkusíme tady? Tak jo. Co se dá dělat? No je to hezký, můžeš mít proslov. Podívejte se. Tudy vede cesta. Přesně tak. I když není vidět. Poslouchejte pouze mě. I když ta cesta není moc vidět. Že jo? Musíte to dělat takhle. Tak si s tím souhlasí. Tak jak vám to řeknu. Buďte na sebe hodní, milí. Vstřícní. Vstřícní a nezávidíte si. To je ošklivá vlastnost. A nepomlouvejte. Je to tak? Jo. A myslím, že jo. Co k tomu dodat? Nahoru. No, tam je to hezký, vypadá dobrý. To by byl sklizat. Zamávej na rozloučenou zatím. Ahoj. Tak si taky říkám všem. Ahoj. Mějte se hezky. Příště naschle.